Tak a tohle to je video číslo 2. Je to přesně 5 dní a mrkněte se na to. Už jsou tady zase. Krásný, smrkový. Tady vpravo jsem viděl ještě asi 4. Mrkejte na to. Hajduši. Tady je jeden hezký, krásný, zdravý. A další klučina. A jdeme ještě kousek vejš, malinko. Tady je další. Jo. To je přesně to místo, odkud je to první video. A pokračujeme nahoru. A podívejte se na to, hajduši. Posílám vzkaz. Broumovské vrchy, další. A pokračujeme vejš. Tentokrát to není po proudu, ale proti proudu. Hajduši. Mrkejte se na to. Toho tady asi necháme, ten už má odslouží. Tak, a to je video číslo 2. Druhý díl je ještě hezčí než ten první. Jsem tu úplně sám. Tady nepotkáte za celý rok nikoho. Tak. Tady je, to je on. Mrkejte se na něj. To je on. Dneska jsem si vzal větší košík, aby jsem se nemusel vracet k autu. Tak. Mějte se hezky, hajduši, a pozdravujte Pražáky. Naschledanou.